Některý jakoby předměty prostě, že jo. Víc jako tu gynekologii a takhle. To my jsme zase tak neměli dopodrobno prostě, no. Ale některý předměty jsme měli vlastně úplně stejné. Teďka se dodělala magistru, hej, hustý, tak gratuluju. Tak to je mega super. A kde jsi dělala? Pojď smutný anděl. Hej, to je hustý. Já jsem vůbec jako, já jsem na tím taky přemýšlela mega, protože já jsem jako udělala prostě jako vejšku s vyznamenáním, ale prostě, mě se prostě nechce, nevím. Ale nevím, jestli to k něčemu bude, protože to stejně nezaplatí, mi prostě přijde a nevím, máš to zaplacený? Magisterský, když jsi potom někde. V Pardubicích, jo. Čau, Kitajpy. Jak se máš dneska, co jsi Go the guy airplane. Taky jsem bomby nechtě. Do nemocnice bych nešla. Na práce jsem měla štěstí, do nemocnice bych se nešla za tu almužnu. Hej, to je právě ono, mě to prostě úplně... Já jsem teda taky odešla. Já jsem po střední šla dělat do nemocnice, dělala jsem se jako ve vejšku, ale po vejšce jsem prostě vypadla, šla jsem taky do soukromího a na plastiku, protože jsem dělala na interně, já jsem šla na plastiku, ale jako, to je prostě úplně, co tam děláš a za jaký peníze, na ty interně, chápeš, to bylo úplně výsměch prostě. Já jsem měla za 2012, tak jsem to, já nevím, třeba 25 tisíc, jako chápeš, to je hotov som, jako. Ještě vydrž streamovat jen na 30 minut, co stojím doma. Budeš mi pak čase povídat, Míšo? Tak já počkám. 31, počkej, kam jedeš, ponebože takovou dobu. Takhle mi doma už dávno, ale ofiko si uvidím v pondělí, jak dopadne nájem. Jo, aha, v pondělí uvidíš, jak dopadne nájem, podle toho začneš, jo. Ty ještě nespíš, ne? A to taky ne. Guys, stop to screen. Na Slovensko, aha, tak to jo. Tak opatrně. It's coming, guys. Go the airplane, guys. Jaký obor navazující, jednou se to bude honit. No, když to je právě ono, že... The airplane, guys. Jako vím, že jako nikdo tě to neveme nikdy, že jo, ale... Takže taky mám vymetu z té hlavy, to já už se hovno pamatuju prostě. Jsem měla jít hnedka, no. Holky šly a mají to hotový, já jsem se to vysrala a... Go the airplane, guys. Už máš všechno připravený, tak super, to je dobře. Hele, a co se, jak reakce má? Vůbec. Thank you. Guys, my dream is the life. 5,000 people
and not support me, it's not good. Tap to screen. 5,000 people say not support me. Yalla, tap to screen. My dream is the lion. Yalla, kapsu, kapsu. Dobrou noc. A co ti daří? V médiích nás informovali, že vám zvedli výplaty. Ale tak ono my to dream jako... is the lion. Jde o to, že každý se třeba představuje za svůj práci jiný ohodnocení a tak. Někomu to vyhovuje, někomu ne. Ale tak... Myslím si, že prostě na sestru studuješ jako v podstatě 7 let, abys tu práci mohl dělat. Pak jdeš do nemocnice za 30 tisíc, nebo 35, chápeš, tak jako... Tyve, super, po 7 let. A to ještě, jak Bůh jestli, ale to děláš 12 a rizikový věci, máš tam neustále nějaký infekční prostě lidi, jsi v kontaktu s krví, smučí se stolicí 24-7 pomalu a dobrý. Segra svobodná, bezdětná, měla to napr 12 let zbytečnou stavu. To si děláš srandu. Ne, ne. Jako fakt, jo. No a co ty? Nějaký holky. Co? The line. Yalla, kapsu, kapsu. Ale tohle to je nejhorší. My dream is the line, guys. Je to super, ale vlastně se if you give the line, I follow back. Yalla, tap to screen, my dream is the line. Ale takže se někdo a boom, chápeš, no. Ale to je mi teda jako líto. I never have line. Co se bym povídám. Míru, děkuju. Děkuju mu. Děkuju. Taxikáři taky. Děkuju moderátore. Where are you from? I'm from Moldova. Hey, again, hello, again. Still not sleep? Miraba. Yeah, sooner or later. Yes, tomorrow I'm going to the fitness. Guys, tap to screen, guys. Yalla, kapsu, kapsu, tap to screen. And help me for support. Yalla, my dream is the line. Yalla, tap to screen, tap to screen. Go the line, go the airplane. No ty kraso. Tak to je úplně nejhorší podle mě. Tak to je úplně nejhorší podle mě. Where are you from? I'm from Moldova. To je nejhorší práce, co tam můžeš dělat v té nemocnici. Míro, děkuju. Děkuju za koblížek. I get it, you told me you were at Black Sea. No, I never were in the Black Sea. At Black Sea. Tell me what country. Rozumíš? Nerozumím. Ani tvoji angličtině, ani tvoji češtině. Fakt nevím. Goodbye. Stay safe and stay healthy. Thank you. Goodbye. Good night. How was your day? I don't know. At the morning, good. But then... Not that good.